Tak, právě jsme dorazili na místo. Tady na tom místě nás Tejda vysadil. Vůbec netušíme, kde jsme. Louka, z každé strany les. No prostě hrůza. Tak, a teď Eliško mi řekni, kterou cestou se vydáme. Jestli tam, nebo tam. Já vůbec nevím. Tak já bych řekl, že se vydáme tam. Po cestě půjdeme, Eliško. Musíme hledat cestu nějakou. Takže nesmíme jít po louce, protože to bychom cestu do civilizace nenašli. Chceš tam do kopce? Jak se rozhodneš ty? Já vůbec nevím. Ale já bych možná, Eliško, zkusil... Do lesa. Zkusil tamhle. Protože tamhle je les a kopeček. Tak z toho kopečka bychom se mohli rozhlídnout, aby jsme viděli, kde jsme. Jo? Tak napiš, že jsme přijeli. A že se vydáváme na cestu. Tak, tamhle v tom údolíčku jsme byli vysazený, došli jsme sem na vršek a tadyhle je jedna cesta, tadyhle je druhá cesta a teď nevíme, kterou se vydat. Eliška říkala, že máme jít tadyhletou. Tak budeme věřit Elišce, doufám, že nás povede správnou cestou. Tak, jdeme tím směrem. Ušli jsme sotva 200 metrů a už zase máme nějaký rozcestí. Jedna cesta vede sem, druhá tam. A kterou se teď vydáme, Eli? Já bych to zkusil tadyhle dolů, nevím, co ty myslíš? Já bych to zkusil asi taky dolů. Jo, tak půjdeme tadyhle tou dolů? Jo. Dobrá. Ale ještě se musíme rozhodnout. No, tak rozhoduj. To vypni. Protože ono je to těžký. Tady je úplná divočina. Ale ty starý duby tadyhle. Tak to zkusíme tudyhle, pojď. Pojď, půjdeme líp, pojď. Co chceš? Ušli jsme opravdu jenom asi 50 metrů. A došli jsme zase na další louku. A vzadu tamhle vidíme nějakou chaloupku. Ale je tady vysoká tráva a celá mokrá. Takže se vrátíme zpátky na to rozcestí těch 50 metrů. A zkusíme, jestli by tam ta cesta vedla k té chaloupce a tamhle úplně vzadu, nevím, jestli to je vidět, ale úplně na obzoru vidím nějaký červený střížky, to bude nějaká vesnička. Takže zatím se budeme držet tak, aby jsme se pokusili dostat k té vesničce, protože odsaď, jak budeme v civilizaci, tak už se nám bude líp hledat cesta domů. Tak jdeme na to. Takže zase zpátky takhle a po kousku zahneme doprava a budeme se snažit dojít k té chaloupce. Tak, chaloupku jsme tady den objevili, ale bohužel vypadá to, že to je spíš jenom nějaký sejink pro zvířata, to vůbec nemá okna. Tak zkusíme po té cestě jít dál a tamhle vepředu, to je strašně daleko, tam na cestě něco je. Vypadá to jak nějaký zdivočelej krvelačný pes, možná pes baskervilský. Nůž máme, tak ho budeme mít v pohotovosti, kdyby náhodou. Jo, Eli? Tak jdeme. Copak to tam asi je na té cestě? Hlavně, aby nás to nepokousalo, nesežralo, viď? Dívej se na to. Je to nějaký pták nebo zajíc? Něco velkýho, Eliško. A ptáčka je to moc veliký. To vypadá jak pes baskervilský, Eliško. Tohle to, podívej se, jak je celý černý, hleď. A to je na sluníčku, vidíš to? Tak nevím teda. Už se tam blížíme. Hala, už se to hnulo. Hala. Čko, nedrž mě tolik pevně. To vypadá na psa baskervilskýho, Eli.
Běží pryč, je to dobře. Eliško, to byla nějaká puma černá. To byla černá puma. Nebude to kočka? Ne, kočka by nebyla tak veliká. To je nějaká černá puma, Eli. Kočky jsou veliký. Mám... Mělo to i v obojek. Někomu utekla puma. A ta je nebezpečná. Na to bychom nevyhráli. No, to bychom měli co dělat i s takovouhle kudlou velkou. Tak to nevím, Eli. Jestli tam tím směrem jít dál. No nic, uvidíme, třeba ta puma utekla. Tady nám zmizela ta velká puma černá. A tak jsme se ale přesto vydali po té cestě. A ušli jsme asi 300 metrů. Možná ani ne. A koukáme. A tady jsme v nějaké vesnici. Takže to je na dobrý cestě. Tady zjistíme, jak se ta vesnice jmenuje. Koukneme, jestli najdeme nějakou ceduli někde. Aby jsme věděli, kde to vůbec jsme a kudy se teď vydat domů. To je ona. Kočka. Tak to byla kočka, tak to nebyla puma. Já jsem to říkala. Naštěstí teda, viď? A měla obojek, viď? No, ona tu vzdálenost nepozná, jestli je to kočka, nebo je to puma, nebo co to může být. To je prostě... Ale puma tady není. Jo, lidi chovají pumě, mohli mu téct. Tak. To by byla jenom náhoda. Jsme v nějaké vesnici. Cedule tady žádná není. Tak uvidíme, budeme tady hledat nějakou cedule, aby jsme viděli, kde vůbec jsme. A my jsme z dálky viděli tam tu vesničku, co tam je. Když jsme ty stříčky červený viděli, tak už tam nemusíme, super. Můžeme teď jít tady tou cestou a uvidíme, kam nás to dovede. Tak jdeme na to. Tak procházíme vesnicí, tady jsme narazili na nějaký rybníček. A furt ještě pořád nevíme, kde jsme. Tady nějaká kaplička. Měsíček vidíme. Na obloze. Tak a jdeme dál a uvidíme, kam nás to zavede. Eliška říkala před chviličkou, jak je ráda, že to nebyla ta puma, že to byla jenom kočka. Viď? Tak to řekni mamince. Jsi jedna opice. Tak. A tadyhle je májka nějaká. Hrdníček hezkej. Kde furt za náma? Tak dorazili jsme na takovou jakoby náves. Vidíme tady nějakou ceduli. Tak zjistíme, kde jsme. Severní Písecko. Mirotice. A tady je dokonce mapa. Hele, Eli. Tak zjistíme, kde jsme. Tady mají i koně. Poštovní schránka. Z tohohle nevidím, kde jsme. Tady je nějaký jednička Mirotice napsaný. Jsme byli v Miroticích. Molčit v Miroticích být nemůžem. No nic. Vypneme kameru a budeme zkoumat, kde jsme. Tý cedule jsme nebyli moudrý, informační, ale tam koukáme, že nějaká cedule. Tak co tam je napsáno, Eli? Tamhle? Co tam je napsáno? Takže teď víme, kde jsme, takže se vrátíme zrovna k té ceduli, aby jsme viděli, kudy jít dál. Bořice, no super. Tak jdeme hledat zpátky na tu ceduli. Bořice, a pole to už zjistíme, kde jsme. Hodili, pejska nech. Tak.
Tak, Eliška už našla bořice. Ale jdeme úplně špatně. Jdeme úplně na druhou stranu od našeho domova. Jedině zpátky do lesa bychom museli. A to nevím, jestli bychom trefili. Takže teď rozhodneme, kam půjdeme a uvidíme dál. Tak vracíme se zase zpátky k té cibuli bořice a máme doprovod, máme jakýho pejska sebou, dejť. On jde s náma, podívej se, on nás jde doprovodit. On nám jde ukázat cestu. Co? Tak jsme zjistili, když vyjdeme z těch bořic a jestli jdeme správně, tak dojdeme do Radobytců a v podstatě už to známe. Nejblíž by to bylo přes les, ale tam zase neznáme ty cestičky, nevíme, tou cestičkou se dá, že jo? A to bychom taky mohli zabloudit. Takže radši půjdeme na jistotu po silnici. Tak a někde bychom se mohli Eliško zastavit, když už přibližně víme, kde jsme. No, to a dát si nějakou sváču, viď? Že jo? Nebo aspoň se napít, že jo? Tady někde na kamer. Aha, tady jsou ty, víš, tady je ta cidule bořice. No, krásná vesnička, úplně zapomenutá. Úplně na konci světa. Sem totiž vede asi jenom tady ta jediná cesta. A zpátky. Takže vede tam i zpátky, ale už nikdy nevede. Nevede, jakoby dál nepokračuje. Jsme to tady našli. Kozičky, podívej se. Ty jsou krásný. Vidíš? Hele, ty se tady mají. No jo. No, to je mladá kozička. Tohle to asi bude taky. No, asi všechno tři, viď? Víš, tam asi vede elektrika v tom drátě, tak oni tam tomu nejdou. Podívej se na ně. Eliška jak se lekla, jak prsknu. No, ale tam je ten kozlíček asi mladý, tady je ten tmavý, to je kozlík. Není moc zubenej. Hmm. Jsou to krásný. A tohle, no, ten to je kozíčka. To je to, víš, tam je to je kozlík, ten černý. To jsou kozičky. Tak a teď si jdeme najít nějaký to místo, kde si dáme sváču. Radobytce, no vidíš, jak už jsme došli do té další vesnice. A ještě jsme ani svačinu neměli. A jde zahneme k tomu rybníku, tam si dáme sváču, jo, napijeme se, jo. Sváčníku, pojď. Pojď, tam je tak tady, hele, pojď. Pes, jde furt s náma. Ňouma jeden. No a to jsme teprve hodinu od toho, co nás tady vysadil. A už krásně vidíme, kudy se dostaneme domů. Sice by to bylo přes les kratší a tady jdeme na jistotu. Viď? Dneška si hele, hruštičku baští, co jsme nazbírali, švesku jsme měli, švesky teprve začínají dozrávat. A ta hruška je docela dobrá, akorát je hodně tvrdá, viď? Tak, tady zahneme k rybníku a konečně si dáme nějaký odpočinek. Takový ten kamenný můst, tak ten je hezký, viď? No, ale potok nějaký vyschlej. Ten pes je trouba. Kam ten pes, že je trouba? Takovou dálku od domova.
Ale takovýhle velký rybník je tady. Došli jsme k jednomu velikému rybníku v Radobitcích. Myslím si, že před rokem jsme se tady byli i podívat, tady jsou dafnie. Takže tady si dáme svačinku nějakou a budeme pokračovat domů. Už je tady zase hafík. No. Ještě žádný hafíka domů ne. Jo? Ne. Hele, ledňáček tady letěl. Dělá jsi? Mhm. Nějaký ptáka, jo? No, ledňáček to byl. A tamhle něco letí velkýho. Dva, to jsou orlové, liško, nejsou? Nevím. Já bych řekl, že jo, tamhle, nad tou chaloupkou. Teď jeden klesnul dolů. My chtěl daleko hled. A tady skáčou kapři normálně. Opustili jsme vesnici na Dobitce a teď už půjdeme po staré silnici až k nám domů. Ten trouba pes je zalez do kukuřice, tadyhle furt je s náma. Když chodím na stranu, jdem víš to auto. Tak, sešli jsme z cesty jenom na kraji lesíka, aby jsme si odpočinuli ve stínu. Pes za náma běžel celou cestu dál, tak doufujeme, že už někde se začal vracet, protože zmizel v kukuřici a neviděli jsme ho. Jsme kousek od Malčic. Znamená, že když půjdeme po silnici dál, tak jsme za chvilinku doma. Ale to my nechcem. Takže my ještě to v Malčicích vezmeme na louku a půjdeme po polní cestě k nám domů, aby se nemuseli po silnici. Tak, teď jsme na rozcestí Malčic, půjdeme tady tou vesničkou a aby jsme nemuseli po silnici, tak se budeme snažit najít cestu přes louku a přes les domů. Pes za náma běží pořád, tak se teď zmizne někde v křoví, tak doufejme, že už ho neuvidíme. Prošli jsme celý Malčice. A našli jsme cestu, která vede ven z vesnice a doufám, že by to měla být ta, která vede k nám do Podolí, protože za tamtím kopcem, který teď není vidět, ale tam už by jsme to měli znát, takže uvidíme. Jsou nějaký švestičky, Aniška sbírá, bohužel pes zase trouba nás našel, vůbec nevím, co s ním budeme dělat. Nic, necháme ho bejt. Tak jdeme na cestu dál, jo? Tak a po 2,5 hodinách, Eliško, 2,5 hodiny na cestě. Nevím, co s tím jsem teda pořád. Už tamhle vidím Podolí. Ale víš, co s tím jsem. Necháme ho venku. A Eli, hele, tam už je Podolí. Tak, už jsme skoro doma. Tak, a jsme doma. Čoklo pořád běží s náma. Už jsme v naší vesnici a pejsek furt peráší za náma. Pes je prostě nezastavitelný. Takže, jak se říká, pojď se milí.
Sláva na zdar výletu, že jo? Přijeli jsme, už jsme tu. Nezmokli jsme, už jsme tu, už jsme tady. Hurá doma.